Český rekordman v pojídání Jaroslav Němec s přezdívkou Maxi Jedlík se v Moravské bance vín v Brně pokusil o další rekord. Tentokrát šlo o snězení něčeho obzvláště křupavého. Tak jsi připraven? Jo. 3, 2, 1, start! Záchranný kyblík byl sice nachystán, ale jeho služeb nebylo potřeba. I když Maxi Jedlík se červíky neprokousával lehce. Tak dneska to probíhalo těžce, hodně těžce. Myslel jsem si, že to bude lepší. A prostě dopadlo to, jak to dopadlo. Paní to teda počítala, tak jsem snědl skoro 10 000 jakoby červů, což si myslím, že je docela dobrý výkon. Laťka byla docela hodně nastavená, měli jsme to na těch 30, ale to jsem, já jsem to takhle nikdy jsem to neskoušel, takže to bylo taková jakoby nastavená laťka hodně vysoko. Myslel jsem si, že to půjde líp, ale prostě dopadlo to, jak to dopadlo. Je to strašně suchý. Úplně mě to zabetonovalo a nešlo to už polikat, takže na množství bych to snědl určitě, ale prostě byl jsem tak zabetonovaný, že to nešlo vůbec polikat potom už, takže prostě to dopadlo, jak to dopadlo. Ale myslím si, že těch 10 000 není jakoby špatný výkon. Pre nás to bylo, aby jsme zjistili, kolko se na jedno posedení dá zjíst našich křupavých červíků. Jarda to otestoval a je fakt rekordman, protože za mě on zjedol jako dvě obrovské misky, alebo skoro dvě obrovské misky. U mě by to byla jako jedna malá myštička, oni jsou hodně výživní, ty červíci. Jsou aj sušený, takže samozřejmě je to jako alternativa k čipsom alebo k oříškům. A já si myslím, že se také jako obrovské množstvo na jedno posedení za to nedá. Samozřejmě vo väčšom jako časovém rozložení, u televize například večer, tak ten pitlík alebo prostě jako to balení rychle zmizne. Ale tak to jako na čas, to je jako úplně úžasný výkon a jsem ráda, že se Jarda toho účastnil. Samozřejmě nás zajímalo, co se vlastně při pokusu o rekord podávalo. Dnes šlo o sušené larvy potemníka moučného, čo je jedna zo šiestich druhů hmyzu, které jsou uznané za Evropskou unii jako potravina nového typu. Cesta červíků do jídelních misek nebyla krátká. Najprv byli chovaní na farme, která je certifikovaná pro lidskou spotřebu. Byli krmeni obilninovým mixem, bramborami alebo případně mrkvou. Potom mali pár dnů hladovku, aby se očistili. No a potom se dostali k nám, my ich varíme a potom sušíme a potom ochoreňujeme. Tentokrát měli křupaví červíci proti sobě zdatného soupeře. Maxi Jedlík Jaroslav Němec není v pojídání čehokoliv žádným nováčkem. V soutěži v pojídání už se zabývám vlastně 15 let a už mám za sebou asi přes tisícovky soutěží a vlastně teď se to trošku utlo tou situací, jaká je, ale takový můj největší rekord, kde vlastně jsem tak nejvíc pojídal, tak bylo 5 soutěží v jeden den, který jsem vyhrál, i dokonce vlastně to bylo i tady v Brně. A jinak takový největší výkon, vlastně teď se zabývám teda těma extrémama hodně, který mě hodně baví. A takový ten největší extrém, vlastně mám takový jakoby světový rekord v pojídání substroningu, což je vlastně kvašený sleď, který vlastně kvasí v kádích nějaký 2 měsíce, pak to jde do plechovek, který vlastně to potom kvasí taky třeba 9 let a je to vlastně ve Švédsku, je to taková jejich specialita a tady vlastně na těch extrémech se to začalo jakoby pojídat. Vlastně jsme to vymysleli s Pavlem Pichlerem a začalo se to teďka dělat na těch soutěžích nebo těch extrémech, ale je to vlastně součást programu a v pojídání tady toho substroningu. Tak zatím jsem to snědl jakoby jedinej na světě, vlastně celou plechovku i s kostma i s tím nálevem, takže jsem za to docela hrdej. V tomto případě měl Jedlík naservírovány červíky několika příchutí. Já co jsem tady ochutnával, tak tady vlastně bylo těch křupavých červíků vlastně 4 druhy. A jelikož já jsem pojídač i chili, mám rád chili, jsem na pár soutěží zvítězil, a tak jsem si říkal, ty chili asi třeba budou nejtěžší, tak jsem se pustil do těch nejtěžších a to možná i taky byla chyba. No. Měl jsem začít na nějakých jiných, třeba na těch sladkých, s tou skořicí a možná by toho bylo víc, ale prostě dopadlo to, jak to dopadlo. Já si myslím, že těch 10 000 je dobrý výkon. Ostrávníka se bát nemusíte. I přesto, že snědl tolik červů, tak se na konci tohoto pokusu cítil dobře a plný energie.
Červíci v sobě totiž mají plno dobrot. Mají hromadu proteinů, je to až 50%. Potom mají hodně nenasytěných masných kyselin, to jsou ty tuky, které jsou podobné tým rybacím, ty zdravé. Dále mají hodně vápníku, železa, zinku. Takže je to vlastně taková jako super potravina a podle Evropské unie je to vlastně jako alternativa k, alebo respektive prostě jako velmi cenný zdroj výživy a proteinů a dalších jako minerálních látok, které prostě by mohly být alternativou k běžnému masu, no. Tak co vy? Křupnete si taky? Honza Sadílek, televize Spolu.